Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení přátelé. Dnes máme 10. září 2021 a já vás vítám u zpráv, co v nich na nás bude čekat. Nejdříve si dáme úvodník, tak jako obvykle. Poté na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové a nakonec si zaplaveme v kontrarevolučním protiproudu Petra Hájka. Co je nového u nás v Kocourkově? Markéta Pekarová Adamová zatleskala ručičkami Řkouc. Tak nám Senát odklepl zrušení kojeňáků. Tolik radosti, ale vlastně nad čím? Jenom další kolaps kolečka v soukolí fungujících systémů, které zde přetrvaly v rovině normálnosti. Vše zavedené musí být zničeno. Po převratu v roce 1989 i sám guru Havel upozorňoval, že s vodou ve vaničce nesmí být vylito i dítě. Konečně se povedlo vylít ho. Ono je pěkné říkat, že je lepší péče pěstouna než nějaký kojeňák. Obecně řečeno asi ano. Vždycky však je to o lidech. Zmetkové jsou všude, ve školství, zdravotnictví, politice, v kojeňáku i mezi pěstouny. V době úpadku morálky nic objevného. Nicméně téměř každý rodič má praktický test z péče o dítě. Jakým testem prošla vysmátá Markéta Adamová Pekarová? O kolik dětí se starala, či zda vůbec se někdy o někoho starala kromě své osoby? V tomto zákoně s líbivým názvem platí: cesta do pekla bývá dlážděna dobrými úmysly. Jsou ty úmysly opravdu dobré? V kojeneckém ústavu byl odborný personál a v některých komplikovaných zdravotních případech nově příchozích novorozenců i technické vybavení. Má-li každý pěstoun být připraven přijmout jakéhokoliv novorozence, pak v praxi to bude znamenat i náročné technické vybavení jeho domácnosti, nebo snad nikoliv? Je zde snad důmyslná organizovaná síť odborníků, kteří patřičně seznámeni se zdravotním stavem novorozence přivezou k pěstounovi i onu techniku? Ony totiž nejsou jenom zdravé děti. Těch otázek, navazujících na proveditelnost v uvozovkách kulového blesku, je mnoho. Dočkáme se však i uspokojivých odpovědí. A komu má celkově situace na pomoci? Předávání miminek do rodin, kde stejnopohlavní rodiče uspokojí své sobecké zájmy na úkor dětí, tím je míněno ono dobro? Neboť jsou to právě děti, které jsou nejvíce ohrožené a jejich zájmy jsou podřízené mnohdy nesmyslným soudním verdiktům. V současnosti mají být dokonce obětovány na oltář covidové mafii. Očkování dětí od 5 let je již odklepnuto na Slovensku, byť zatím dobrovolně. Šílená to doba. Kdo může za současné složení Senátu? No přeci voliči, kterým bylo zatěžko zvednout zadek a kteří svým nezájmem dopustili tento stav. Senátoři se směšnými mandáty diktují zrůdnosti globalistů. Úroveň státu se pozná podle péče o nejslabší. V další části na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové, který je ze čtvrtka 9.9.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. Maria Zacharová označila plán na rozmístění uprchlíků z Afghánistánu do Střední Asie za katastrofu pro evropské země.
Ve Světové zdravotnické organizaci jsou znepokojeni kvalitou lékařské pomoci po celém světě. Jde o chyby v diagnostice, předepisování léku, stacionární i ambulantní péči. Nízká kvalita lékařské péče se může stát jednou z 10 hlavních příčin smrti. Maria Zacharová prohlásila, že Západ schvaluje ukrajinské diverze na Krymu. Růst ekonomiky Spojených států v posledních měsících silně zbrzdil. Za příčinu se označuje nově zvýšený výskyt nákaz Delta kmenem koronaviru. Bílý dům očekává, že Kongres podnikne potřebné kroky v otázce stropu zadlužení. V Afghánistánu pokračují protesty proti nerovnosti a proti nové vládě. USA prohlásili, že nepovažují táliby za vážené členy světového společenství. Spojené státy za posledních 20 let povraždily v důsledku svých leteckých úderů minimálně 22 tisíc civilních obyvatel. Jiné odhady mluví až o 48 tisících. V Dánsku si migranti finanční pomoc budou muset odpracovat. 37 odpracovaných hodin týdně bude podmínkou pro to, aby získali státní pomoc. Bývalí manželé se soudí o desítky zmrazených neboštíků. Manželé kdysi založili v Moskvě firmu Cryorus na zmrazování zemřelých, kteří mají být rozmrazeni až v okamžiku, kdy medicína bude schopna jim vrátit život. Viktoria Udalova se dokonce pokusila ze skladu některé kontejnery z neboštíky ukrást. Dmitrij Gordon přišel s dalším návrhem, tentokrát se mu nelíbí slova ukrajinské hymny. Nový text by měl být daleko vznostnější a monumentálnější. Počet obětí hurikánu Ida v USA k dnešku činí 82 lidí. Státní departmán uspořádá kurz pro přípravu ukrajinských policistů na téma vyjednávání v krizových situacích. V Saúdské Arábii za měsíc pozavírali do vězení 282 úředníků z 10 ministerstev za korupci. Mezi zatčenými jsou i cizinci. Xi Jinping poblahopřál Kim Jong-unovi u příležitosti 73. výročí založení KLDR. Společnost Kalašnikov rozšiřuje rodinu samopalů AK-12, budou zařazeny nové vzory. Na Ukrajině začínají zemřelé na koronavirus pohřbívat i na pozemcích, které byly prodány jako zahrady pro pěstování zeleniny. Vlastníci jsou v šoku. Vladimír Putin udělil Jevgenii Zničevovi, který zahynul na cvičeních v Norilsku při pokusu o záchranu filmového režiséra Alexandra Melnika, posmrtně titul hrdiny Ruska. The Wall Street Journal. Bílý dům má v úmyslu se soudit se státem Texas kvůli zpřísněnému zákonu o násilném ukončování těhotenství. Le Figaro. Nedostatek pracovních sil ve Francii brání v obnově ekonomiky. V Rusku byl zadržen organizátor nájemných vražd v Darknetu. Nedávno FSB odvrátila vraždu dítěte kvůli sporům o dědictví. Lukašenko dorazil do Moskvy na rozhovory s Vladimírem Putinem. Jednání proběhla dnes odpoledne. Ukrajinský poslanec Gyoleros se pokoušel z tribuny v nejvyšší radě vyzvat Zelenského, aby se zodpovídal ze zmaření únosu 33 ruských příslušníků soukromé Wagnerovy armády v Bělorusku. Svůj projev nedokončil, protože ho z tribuny fyzicky vytlačil o hlavu větší poslanec za sluhu národa Nikolaj Tiščenko. Asi to byl tělocvikář. Protikorupční úřad Ukrajiny neznámo, kde ztratil obrněné vozidlo. V Národním protikorupčním úřadu Ukrajiny s názvem NABU už nemají obrněný transportér, který byl ve výzbroji úřadu od roku 2016. Nikdo neví, kam se poděl.
Ruský ministr zdravotnictví Michail Muraško oznámil, že ministři zdravotnictví zemí G20 označovali na svém setkání ruský Sputnik V za nejlepší vakcínu proti koronaviru. Ukrajinská armáda vypálila na Doněckou lidovou republiku přes 100 kusů munice důsledkem souzranění a materiální škody. V Moskvě konstatovali méně loupeží, minus 21,2%, za to více znásilněních, plus 32,4% oproti prvním 8 měsícům loňského roku. Maďarsko vyočkovalo veškerou zásobu vakcíny Sputnik V. Ruskou vakcínou se nechalo očkovat téměř 1 000 000 lidí, což svědčí o popularitě vakcíny. Bělorusko zablokovalo tranzit ruské ropy do Evropy po ropovodu Družba do 13. září do Polska a na Slovensko. Jde o dohodnutou akci v důsledku dodávek ropy ropovodem Oděsa-Brody. V Moskvě se za posledních 20 let zdvojnásobil počet osob nad 65 let. Ministrem pro záležitosti uprchlíků a repatriace v Afghánistánu se stala osoba hledaná v USA za podíl na teroristických akcích. Sergej Lavrov označil vztah Kyjeva k minským dohodám za schizofrenii. Na jednu stranu odmítají dohody plnit, na druhou stranu vyzývají stále k dalším setkáním v normandském formátu. Yandex informoval o odražení rekordního kybernetického útoku. Existuje verze, že útok souvisí s lotyšským výrobcem síťového zařízení Microtech. Ozbrojený muž vzal až 15 rukojmí v pobočce gruzínské banky. Evropská léková agentura EMA prohlásila, že ke schválení potřebuje ještě další informace o vakcíně Sputnik V. Talibové oznámili, že požadují vyřazení svých vůdců ze sankčního seznamu OSN a USA. Kreml doufá, že už nikdo a nic nezabrání spuštění Severního proudu 2, poznamenal, že úmysly bránit realizaci projektu byly deklarovány ve Washingtonu. Jednotky letectva a sil protivzdušné obrany zahájily společnou službu na hranicích svazového státu. Angela Merkelová se označila za feministku. Všechny bychom měli být feministkami. Ženy a muži by měli mít rovná práva v smyslu podílu na životě společnosti. Země BRICS vyzvaly k obraně proti případným teroristickým útokům z Afghánistánu. Přední představitelé BRICS odsoudili terorismus ve všech jeho podobách a projevech a vyzvali, aby teritorium Afghánistánu nemohlo být využíváno pro útoky na jiné země. Na Ukrajině obvinili Rusko z útoku Medus v Azovském moři. Šéf záporožské oblastní státní administrativy Alexandr Staruch navrhl, aby se země soudila s Ruskem kvůli zvýšenému výskytu medus v Azovském moři, které se staly příčinou neúspěšné turistické sezony. Sociální síť Odnoklasníky spustila placenou registraci pro příspěvky. Nyní administrátoři skupin mohou nastavit přístup k jednotlivým příspěvkům na základě placené registrace a vydělávat na exkluzivním obsahu. Čína chce v Kábulu vytvořit Afgánský institut. Skupina čínských biznismenů Chinatown v Kábulu chce vytvořit průmyslovou platformu Afgánský institut. Cena plynu v Evropě dosáhla $689 za 1000 kubických metrů. Funkcionáře podezřelé ze smrti horníků na šachtě Krasný Partizán zadrželi v Luganské lidové republice. Zatčeno bylo prakticky celé vedení šachty. Roskomnadzor varoval Apple a Google před vměšováním do voleb v Ruské federaci. Roskomnadzor přeruší možnosti obcházet blokování stránky chytré hlasování na území Ruské federace a mobilní aplikace spolupracovníků opozičníka Alexeje Navalného v souvislosti s porušením zákona.
Kosmonauti narazili na potíže při připojování kabelu k modulu Nauka. Kabel Ethernet bude muset být odvíjen ručně. Kazašské úřady se pokoušejí vysoudit ruské burany na jejich soukromém vlastníkovi, který je odmítá vydat do Ruska. Raketoplány by měly být prohlášeny za státní majetek. USA prohlásili, že se Rusové chystají na partizánskou válku s NATO. Rusko-Bělorusko se na cvičeních Západ 2021 připravují k partizánské válce se Severoatlantickou aliancí, protože nacvičují boj v zastavěných areálech. O tom, že se Rusům takové dovednosti už v minulosti dost hodily, například ve Stalingradu, se list National Interest už nezmiňuje. Brazilský prezident prohlásil, že Brazílie má zájem na diverzifikace exportu do Ruska. Summit BRICS ukáže státům G7, jak řešit problém Afghánistánu. Ostudný úprk armády USA z Kábulu a bleskové odevzdání země do rukou Talibánu ohrozily celý středoasijský region. Rusko-běloruská cvičení Západ 2021 začala v Kaliningradské oblasti, zúčastní se jich celkem až 200 000 vojáků, 760 kusů bojové techniky, z toho 290 tanků, 240 děl, raketometů a minometů, zhruba 80 vrtulníků a letadel a také až 15 námořních plavidel. Puškov tvrdě odpověděl na požadavek Kyjeva na kompenzace kvůli medúzám v Azovském moři. Zvýšený výskyt medúz je způsoben zvýšením teploty oceánu, nikoli ruskou diverzí proti Ukrajině. Vladimír Putin, bylo odsouhlaseno všech 28 svazových programů Ruska a Běloruska. V rámci svazového státu chtějí oba státy vytvořit společný platební prostor. Bílý dům pohrozil propuštěním státních úředníků, pokud se odmítnou nechat očkovat proti koronaviru. Ruský voják zahynul při explozi obrněného vozu v syrské provincii Homs. Putin nevyloučil vytvoření svazového, tedy společného parlamentu Ruska a Běloruska, zdůraznil ale, že tato otázka není na aktuálním programu a při jednáních se o tom nemluvilo. Dohodnuty byly jednotné trhy a společné nákupy. Mluvit o společné měně v Rusku a Bělorusku je ale zatím ještě předčasné. Spojené státy jsou znepokojeny v uvozovkách krizí vedení v ukrajinském naftogazu. Lukašenko odmítl považovat Bělorusko za kouli na ruské noze. Integrace má výhradně oboustranně výhodný charakter a je zaměřena na zvýšení blahobytu národů obou zemí. Na Ukrajině oznámili možnost dobít Doněck a Lugansk, ale Kyjev si nepřeje oběti na životech, oznámil tajemník Rady národní bezpečnosti a obrany Ukrajiny Alexej Danilov. Rusko navrhlo Spojeným státům v uvozovkách vynulovat situaci s diplomaty, ale Američané budou raději kvílet a stěžovat si, posteskl si Ryabkov. Dmitrij Peksov prohlásil, že z USA a Ukrajiny vyzařuje nenávist k Rusku. Ve společnosti Shell varovali před bankrotem tisíců ruských benzinových pump. V Kremlu komentovali rozhodnutí USA rozšířit dodávky zbraní pro Ukrajinu. Proces dodávek amerických zbraní na Ukrajinu se stal všední záležitostí. Ve Slaviansku muž v tričku se symbolikou Ruské federace odpověděl na výhrady neonacisty dávkou z pepřového spreje. Doněck je vystaven trvalému ostřelování. Armáda Doněcké lidové republiky nepřítele trestá, přesto u Zelenského požadují stále více úderů na Doněck. Spoléhejte je na sebe. Ukrajinci byli vyzváni, aby nespoléhali na svůj důchod. Za uplynulých 30 let jste snad už pochopili, že musíte spoléhat jen na sebe, prohlásil bývalý ukrajinský ministr. Rudá armáda zachránila mého otce před nacisty, prohlásil izraelský ministr vnitra. Jsme vaši dlužníci, pečujeme o tuto památku a náš národ má opravdu hodně dlouhou paměť.
Světová zdravotnická organizace vyzvala k přerušení revakcinace třetími, čtvrtými a dalšími dávkami, dokud nebude proočkována dostatečná část populace nejchudších zemí světa. Vojáky ukrajinské armády kosí další hromadná diagnóza – akusticko-barická zranění středního ucha v důsledku nadměrného tlaku a mohutné zvukové vlny, které vedou k dlouhodobé nebo trvalé poruše sluchu. Ukrajina může na nový rok zůstat bez elektřiny. Ministr energetiky varoval, že kvůli kritickému nedostatku uhlí hrozí na Ukrajině deficit elektrické energie. V Rusku s koronavirem umírá stále kolem 800 lidí denně. Celkový počet obětí činí zhruba 190 tisíc. V Simferopolu odpověděli na myšlenku Kyjeva uvalit sankce kvůli Krymskému mostu. Je na tom vidět prý rozdíl v přístupu. Rusové budují, Ukrajinci chtějí bořit. Pod sutinami domu Noginsku byla objevena těla mladých dívek. Počet potvrzených obětí výbuchu plynu tak stoupl nad 5. Poprvé za 21 let bude na Ukrajině sečteno, kolik tam zůstalo lidí. Sčítání lidu se uskuteční v roce 2023. Fuck you, Biden, plný stadion Američanů, křičí slova lásky na svého prezidenta. V New Jersey si vyslechl i výkřiky tyran. Výbuch plynu na Krymu. FSB zadržela člena rodiny náměstkyně ukrajinského ministra vnitra. Rusko a Německo projednali tranzit plynu přes teritorium Ukrajiny po roce 2024. Izrael se vydal cestou konfrontace s Ruskem. Neochota Tel Avivu vydat se mírovou cestou může skončit zhoršením vztahů s Moskvou. Odhalení tajemství telefonních rozhovorů a geolokace, nový zákon a protesty. Veřejnost, především ta liberální, vyjadřuje smíšné pocity ve vztahu k ruskému ministerstvu vnitra. Zákon má pozitivní i negativní stránky. Případ Navalného metastázuje. Bývalí spolupracovníci Alexeje Navalného nezdávají pokusy snadno vydělat peníze za hranicemi. Strana Jednotné Rusko předala školám v Doněcké republice počítačovou techniku a sportovní vybavení. Moskevský starosta Sobjanin prozradil, kolik lidí dnes žije v Moskvě a okolí. 12,5 milionů v samotné Moskvě a zhruba 8 milionů v moskevské oblasti. Aksionov pohovořil o svých chybách ve funkci nejvyššího představitele Krymu. V prvním roce práce bylo největší chybou, že jsem všemu a všem bezmezně věřil. V říjnu mohou dojít peníze v americké státní pokladně. Zachránit situaci může jen rozhodnutí kongresu o navýšení dluhového stropu. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky, která čerpá ze zdroje rusnex.ru a rusvesna.su a my se posuneme na protiproud. Dne 10.9.2021 vyšel na kontrarevolučním protiproudu Petra Hájka článek s názvem Co týden dal? Chcete pravdu nebo raději aktualitu? Sláva české justici. Dobře, že máme odborníky. Afghánistán vyřešen. Dnešní svět v kostce. Piráti málo útočí. Kdyby ČT zmizela, svět by byl lepší. Autor Lulina opět komentuje, co všechno nám přinesly uplynulé dny za duševní krmy a nešetří chválou na adresu plánovačů světlé budoucnosti. Zatímco Donaldu Trumpovi Twitter jeho účet zablokoval, aby nemohl šířit nenávist, Talibánci si vesele tweetují All Blacks jsou prý v pořádku. Zatímco All Whites, nikoliv, dnešní západní svět v kostce. Podtitulek: Nedobytná pevnost dobytá. Bože, co to nečtu.
Nedobytná pevnost plná demokratů západního typu, co ji nedobili ani Rusáci a která podle logiky médií proto měla úspěšně vzdorovat i Talibánu, byla dobyta. To vám ten dojemný příběh o lvu z Panšíru, juniorovi synovi afgánské legendy a jeho v uvozovkách nedobytné pevnosti moc dlouho nevydržel, ale nevadí. Určitě budou další, stejně dojemné a hluboce lidské příběhy o lidech, zemích a věcech, o kterých víte velký kulový. Podtitulek: Máte štěstí, že jedu kolem. Vláda rozhodla, že přirozeně vytvořené protilátky nefungujou, protože už předtím rozhodla, že jediné, co funguje, jsou uměle vytvořené protilátky, tedy vakcína, protože jí hodně nakoupila. Myslím, že letošní Nobelovka za medicínu je jasná. My, co tomu nerozumíme, jsme prostě měli obrovské štěstí, že kolem zrovna jeli odborníci. Podtitulek: Justiční Béďa Trávníček. Mám rád českou justici. Kromě již legendární rychlosti, nezávislosti a transparentnosti je také taková nenapodobitelně předvídatelná, čímž v občanech vyvolává pocit důvěry. A když se ocitnete v jejím soukolí, jste ve zhruba stejné situaci, jako když hodláte zbohatnout sázením sportky. Padnou mi čísla? Dostanu aspoň trochu příčetného soudce? Když brutálně znásilníte dívku, jste navíc černý a prohlásíte, že si na nic nepamatujete, dostanete 4 roky. Když vyjádříte na sociální síti nekonformní názor, dostanete 6 let. Když ožrali ubodáte jiný 2 ožrali, jste bílej a pamatujete si to, dostanete 18 let. A když na Facebooku napíšete, že bojujete na Donbasu, bohužel na té špatné straně, dostanete 20 let za terorismus. Za úplně to samé, za co před vámi dostal nějaký jiný v uvozovkách terorista 2letou podmínku za službu v cizích ozbrojených silách. Vivat justice. Podtitulek: Nezávislá justice, pilíř státu. Miluju rovněž i celou unijní justici, třeba Evropský soudní dvůr. Až ten někdy vydá aspoň jediné rozhodnutí, které nebude v souladu s míněním či postojem Evropské komise, otevřeme u nás doma šampaňský. V Unii byla dlouho mým favoritem justice britská, ta ovšem už nyní tamní právní prostředí przní samostatně a její žezlo tak u nás přebrala nizozemská. Například kvůli konzistentní snaze umlčet Geerta Wilderse. Rovněž její vytrvalá snaha splnit další politické zadání a přišít sestřelení letu MH17 Putinovi je skutečně obdivuhodná. Když v uvozovkách důkazy vypadají všelijak, necháme vypovídat pozůstalé po obětech a budeme hrát na emoce. Jistě příbuzní, co nemají kromě příbuznosti s obětma a s kauzou vůbec nic společného a jsou podle vlastních slov plní touhy po pomstě, nenávisti, vzteku a strachu, to jsou určitě ideální svědci. A jejich výpovědi typu ruské popírání viny je omračující. Jistě vnesou do případu konečně definitivní jasno. A propo obvinovat Rusko, které nebylo k vyšetřování připuštěno a jehož argumentace i tím předložená fakta byla odmítnuta z uvozovkách nedostatečného zapojení do vyšetřování, je skutečně velice originální. O zábavném faktu, že ono v uvozovkách vyšetřování vedl od počátku do konce druhý horký podezřelý, tedy Ukrajina, ani nemluvím. Podtitulek: Každému podle zásluh. Tady jsem se pobavil, redaktor ČT v odpoledním vysílání usilovně griluje a dudlá Okamuru kvůli názoru SPD na takzvaný národní plán obnovy, přičemž není podstatné, o co šlo, ale o princip.
Mně vůbec nevadí, že se redaktor zjevně snaží Okamuru za každou cenu upálit nebo z něj alespoň udělat imbecila, to je naprosto v pořádku. Novináři tu mají být od toho a politik musí být schopen obhájit svá tvrzení a argumenty. Vadí mi pouze fakt, že to bohužel rozhodně nedělají všem. A dokud tam něco podobného nebudou zažívat i Rakušan s Pekarovou, nemá vůbec smysl se o ČT bavit jako o objektivním a nestranném médiu, bez kterého by se zhroutila demokracie. Nezhroutila naopak. Kdyby dneska ČT zmizela ze světa, svobodě i demokracii by se pravděpodobně dost ulehčilo. Podtitulek: typicky totalitní praktika. Hlas Ameriky hlásí, že Rusko zařadilo na seznam zahraničních agentů dalšího zahraničního agenta jakousi televizi. Jde prý o součást snahy utlumit činnost nepohodlných sdělovacích prostředků. No jednat podle demokraticky přijatého zákona, to je fakt katastrofa. Přemýšlím, jak moc se asi utlumí něčí činnost zveřejněním pravdivého faktu, že to, co dělá, financuje někdo ze zahraničí, což nepochybně přispívá k transparentnosti. Stejný zákon platí i v USA a nespomínám si, že by ho rádio taky někdy tepalo jako typickou praktiku autoritářského režimu. Něco podobného bychom mimochodem potřebovali jako sůl. Taky je velice zábavné, že Český rozhlas tak velice pálí v uvozovkách utlumování činnosti nepohodlných sdělovacích prostředků v Rusku, ale totéž prováděné masivně u nás či na západě obecně, například Parlamentní listy by mohly vyprávět, mu zjevně nevadí. Možná proto, že se na onom v uvozovkách utlumování veřejnoprávní rozhlas často nadšeně podílí. Podtitulek: není mudžahedín jako talibanec. Než se objevili zlí a oškliví teroristi z Talibánu, byl Afghánistán podle redakce aktuálně.cz plný hodných a hrdých povstalců proti okupantům nazývaných mudžahedíni, kteří v úzovkách přiváděli Sověty k šílenství. No a pak se nějak, aktuálně bohužel nevysvětluje jak, stalo, že hrdí mudžahedíni někam zmizeli a nahradili je ti teroristi. Jejichž terorismus spočívá přesně v tom samém, co dělali hrdí mudžahedíni Sovětům. Jen to nedělali Sovětům, ale vojákům NATO. Čili věta z článku aktuálně znějící: Sověti se od roku 1979 násilím snažili udržet u moci tamní špatně přijímanou komunistickou vládu, stačí pouze nepatrně pozměnit na NATO, se od roku 2001 násilím snažilo udržet u moci tamní špatně přijímanou demokratickou vládu a text je hned opět vysoce aktuální. Podtitulek: hlavně, aby nikdo neumřel. A nyní text z mého velice oblíbeného Kadlubu. Kdybychom se bránili, byly by spousty mrtvých. Tentokrát to prohlásil na Primě nějaký mudrc o srpnu 1968. Byly by jich prý tisíce. A má pravdu, předsedo, byly. Ale to je obvyklá cena, jaká se za svobodu platí všude na světě. A kdo není ochoten zaplatit, třeba s výmluvou, že bojovat s přesilou přece nemá cenu, protože by mohl někdo i umřít, ten si svobodu nezaslouží. Nejzábavnější pak je, že autoři podobných výroků o nesmyslnosti boje s přesilou jsou často jedni a ti samí, co se někde jinde rozplývají třeba nad stejně v uvozovkách nesmyslným statečným bojem maličkého Finska se sovětským obrem v zimě 1939/40. Aristoteles by asi zíral, tolik podtitulek. Škodovka přestane vyrábět Fabii Combi, chce se zaměřit na elektromobily.
jistě přestat prodávat dlouhodobý prodejní i cenový bestseller a místo toho začít za Mailand nabízet něco, co nikdo nechce, to zní přece velice logicky a svědčí to o vysoké úrovni svobody ve společnosti a o existenci příkladného volnotržního prostředí. Vivat EU, vivat česká vláda, vivat Škodovka. Podtitulek: Šaria jen s Talibanem. Ještě, že to aktuálně.cz máme, to je prostě nevyčerpatelná studnice obsahu pro tuto rubriku. Taliban podle něj prý do Afghánistánu vrací právo šaria. Jsem nevěděl, že od vpádu vojsk NATO v roce 2001 do jejich úprku v roce 2021 právo šaria v této hluboce islámské a hluboce zaostalé zemi neplatilo. Přestože šaria je integrální součástí islámu a já si nespomínám, že bych někde četl, že jsme kromě okupace, drancování přírodních zdrojů a pobíjení civilistů v Afghánistánu i nějak zasahovali do jejich velice tolerantního a pokrokového státního náboženství. Podtitulek: Budeme tweetovat. Český ministr zahraničí, ze kterého nás doma mimochodem ještě stále nepřestal přecházet zrak, hodlá rozjet českou tweetovou diplomacii. Jde o naprosto famózní nápad. Přesně to české diplomacii totiž scházelo k naprosté dokonalosti, nicméně si i přesto dovoluji navrhnout ještě zvážit, zda by České republice přece neprospělo o dost více, kdyby její diplomacie klasická dlouhodobě nepůsobila silným dojmem, jako by jí v pražské zoo řídil gorilák Richard. Podtitulek: Mlčeti zlato. Koalice Pirstan ztrácí voliče. Prý jim chybí útočnost i jasná identita. No já nevím, Piráti mi přijdou útoční až dost, hlavně směrem k soukromému majetku a nejrůznějším svobodám. Problém spíš bude v tom, že čím déle jsou Piráti ve vysoké politice, vyjadřují se k nejrůznějším tématům a někde nějak hlasují, tím je jejich identita jasnější. No a právě proto jim mizí voliči. O stanu se bavit nemusíme, jejich 5% vklad je v tomto slepenci bezvýznamný. Podtitulek: Číňané najednou přestali kupovat Škodovky, ale nevadí, trh ve světové hospodářské velmoci budoucnosti s 1,5 miliardou potenciálních zákazníků určitě stejně nebyl pro firmu zajímavý. Představenstvo firmy by tedy mělo předsedovi senátu zaslat děkovný dopis a velký buget. Podtitulek: Boží mlýny. Seznam se tetelí radostí nad tím, že jakýsi Texasan zpochybňující hygienická opatření umřel na covid. Jakože boží mlýny asi. Z textu ovšem nějak nevyplývá, že by jeho postoj měl nějakou souvislost s faktem, že se nakazil a umřel. Třeba by se nakazil a umřel, i kdyby chodil v atom bordelu a s plynovou maskou. Co k tomu říci? Asi jen to, že mít odlišný názor není opovržení hodným zločinem a že každý jednou na něco umře. Podtitulek: Šedá je všechna teorie. Žádnou armádu výcvikem nepřinutíte k tomu, aby bojovala, řekl generál Opata. Zlatá slova. Kdo by to měl vědět lépe než náčelník štábu České armády, vždyť ta tuto teorii už několikrát ověřila sama na sobě přímo v praxi. Podtitulek: Není nůž, není problém. Nový Zéland reaguje na nejnovější projev obohacení společnosti islámem za prvé tím, že řetězce přestanou prodávat nože. Zajímavé řešení, naprosto typická logika pro zemi, kde vládne někdo jako nejlepší, empatická a inspirativní premiérka paní Jacinda. A po dalším obohacení třeba auta a po dalším baseballky, vidle, cihly, latě, skleněné lahve, kuželky, pásky do bot, nůžky, kramle, fény, žehličky, sekery, benzín. Tím vším lze ve jménu božím s trochou dobré vůle snadno zabít nevěřícího.
Mezi Novozélanděny je také stále zhruba 1,5 milionu střelných zbraní. To je velký prostor pro realizaci řešení problému s islámským terorismem a za druhé tím, že zase poušálně všem sebere další kus svobody. Nabízí se otázka, jestli by nebylo o něco logičtější a o něco nadějnější udělat konečně i něco s pravou příčinou, tedy s islámem a se západními vládami, které ji vytrvale odmítají vidět. Nicméně bych v této souvislosti také rád podotkl, že občané Nového Zélandu mají pouze přesně to, co si sami nadšeně zvolili, takže vlastně není komu žalovati. Ano, je to tak. Je to prostě o voličích. Vážení milí posluchači, to byla poslední informace z dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. A protože je pátek, tak vám přejeme i pěkný víkend. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.